Ahoj, vítám vás u dalšího let's play videa ze hry Fallout New Vegas. Omlouvám se za délku minulého videa, doufám, že se na to aspoň pár lidí na celý kouklo, i když o tom silně pochybuju. Díky schopnosti YouTube a analyzing, jakože analyzace toho videa, takže zhruba vím, kolik lidí se na to kouká a kolik ne, takže vím, že se na to moc lidí nekoukne, asi na celý, takže doufám, že tady tohle teďka si beru mobil, koukám si na čas, nastavuju stopky. Stopky jsou nastaveny a budu natáčet, doufám, že do té půlhoďky. Zase nechci utnout někde v půlce mise ten celý obsah, takže skončili jsme přesně tam, kdy jsme vyšli tady z tohohle primu. Tady nějaký tento jsme rozvázali, nám řekl, že máme jít do dalšího města, tak my se tam za chvilku vydáme. Já tady ještě zkusím trošičku prohledat, nevím, jestli tam zkoušet. Já půjdu ještě zpátky tady do tohohle kasína, jak je tam ten trezor, na to těžší odemykání, tak já tam zkusím to odemčít, přece jenom zlepšil jsem se o dalších 16 nebo o 15 bodů, takže teoreticky už by to mohlo jít odemčít. Pokusím, doufám, že už to půjde, když myslím si, že je to až od 75 bodů, to odmykání. Jo, dokonce je to tady ani napsaný. Otvírání zámku od 75 bodů a my máme zatím pouze 64. A to jsem vlastně říkal v minulém videu, že chci v příští úrovni si zlepšovat to řečnictví, protože to řečnictví jsme na tom taky strašně špatně. To máme. Jo, tady řečnictví 20. To je strašně málo. Sice máme, myslím, že celkem dobrý charisma. Obecné, myslím, ne, kde to máme? Jo, charisma, no, 5, taky nic moc. Chce to buď mít dobrý charisma, nebo dobrý řečnictví. A my, protože charisma už si nezměníme, tak spíš to řečnictví. Tak, já jsem původně říkal, že už půjdu rovnou tam, ale vzpomněl jsem si na to, že jsem chtěl prodat ještě tady tuhle druhou budovu, jak jsem se tam minule bál jít, že to je červený, ale potom jsem vystřelil tady v tomhle městě skoro úplně všechny lidi, takže já si myslím, že už vystřelení jednoho domu navíc, to už nevadí. Zajímavé, že když takhle jde, tak takhle drží tu zbraň nahoru a když přepne do prvního pohledu, tak má normálně dolů. Když slyšíš takovýto pípnutí, tak to znamená, že zkouším ten VATS mod, jakože si tady na někoho nezamíří automaticky. Čistící prášek, stříkací... Oh, bože, já jsem zase těžkej. Stříkací pistole. Nic, já si musím zase něco vyhodit. Nějaký oděv. Asi těžko. Nějakou zbraň. Čím jsme udělali tady jednu kuličkovku. Sakra, my to máme moc. Hodnota 700 pání. Špinnou vodu nebudem brát, jinak už bychom byli zase strašně těžcí. Co to je, tyjo? Jo, to je jako rozbitej ten dům, aha. To se mi nelíbí ta textura teda moc. Nejlehčí. Co tady máme? Náboje. Já myslím, že to bude odpravit, takže by to neměl být takový problém. Takhle. A ještě ta druhá zbraň. Takhle, takže jsme... S váhou jsme na tom zatím furt dobře. Tak. Takže my bychom měli jít do tomto města. Dalšího, který se jmenuje... Jmenuje se Nipton. My si teda ale ještě teďka budeme promluvit tady s tím... Seržantem, nebo co to je za věc. Tady to město už máme teda prohledaný. Možná jsme se ještě mohli kouknout potom do toho... Tady ten Express, Mohave Express. Protože to stavá nás podle mě vyslali, jako kurýra. To si pamatuju původně v tom prvním filmečku, takže teoreticky tady někdo dokonce leží. Třeba nám to něco objasní. No. A to je vlastně dobrý, to jestli takhle dodáme, tak možná dostaneme fakt i ty peníze. Tak, koukneme se dovnitř. Aha, tak to nemáme. Taky nemáme. Škoda, možná jsme si mohli opravit robůtka, kdyby jsme na tom byli lépe. O, jídlo. Co kemenský jídlo? Barem. Bože, tak já s ním. Je to co hodně hmotnost. Škoda, že to nejde nějak srovnat podle hmotnosti. Pivo váží hodně. Whisky váží hodně. Nic, vypiju ty sunsety. Ne, zrušit, já vypiju. Tak. Vypito, lednička. A bože, zase máme toho moc, takže asi upravíme kuličkovku. No, co jsme to dostali za zbraň? Kuličkovku, ne? Jo, to jsme vlastně před rukou vyhazovali, tak já vyhodím aj tady tuhle už. Tak a jdem. Nebudeme se dále zdržovat. A i proběhneme k tomu seržantovi, řekneme mu, že jsme drsní, že jsme tady všichni poboraždili v jednom. A on se tady bojí tady s nějakou tlupou lidí, takže ať už tam klidně jde, že už tam nikdo nečeká na něj. Třeba za to něco dostaneme. Doufám, že nedobrou karmu. A... Tak. Jinak, jak jsem říkal, nebudu... Nebo říkal jsem vlastně v minulém videu, že... Pokud jste ho neviděli, tak se puste. Že nebudu úplně zlej ani hodnej, ale prostě půjdu po penězích a takový prostě víte co. Co to má znamenat? Nic to nemá znamenat, vole. Že prostě nebudu ani zlej, ani hodnej. Prostě pokud mě někdo nabídne lepší cenu, nebo prostě něco lepšího, tak jdu mu pomoct, pokud ne, tak prostě si vyberu sám. Já. Taky to nechceš vědět, tak si naš... víte co. Já vám tady zkouším pomoct, a vy prostě to nechcete. Tak, teď to nějak bude chtít asi projít, abych... Tady je to celý zabarikádovaný, takže asi skočím z mostu. Ale nebojte se, to není, já nejsem sebevrah. Jsem šikovný, já dopadnu na všechny čtyři. Asi ne, jenom na dvě. A nic se nestane. Dokonce můžu jít takhle krásně. Takže se mně už vůbec nic nestane. Tak. Tady vidíme krásnou horu nějakou. Zajímavý. Jo, hej, tam je to drsný. To je nějaké město taky. A tam se mě nechce, to je daleko. Stále máš na sobě oblečení jednotky, tak jo, já se ho sundám. Já si vezmu oděv. No, takový škaredý oblečení. Ach jo. Ale udělal jsem to tak schválně, protože nechci, jo, tam to je podle mě to město už. Já ale teďka půjdu chvokorovně, protože tady mám evidentně nějaký bod, který se mi označí i na mapě, takže potom budu moc rychleji cestovat. Ale tam jsou zlí. Tam jsou zlí, kteří fakt už vypadají zle. Tím pádem po mně půjdou. Čau, kámo. Já jsem mě nechtěl zastřelit. Karma zvýšená. Ne, sakra. Karma zvýšená. Ne. A to nevadí. Já zase stejně tady toho tolik poberu a všechno, že nějaká karma pro mě nic neznamená, tady zvýšená. Schválně se můžeme kouknout, to je někde, myslím, že ve statistice. A obecné, ne. Tak kde pak to máme data? Ne. Myslím, že se někde můžeme kouknout právě na to. Jo, takhle jasně. Goodsprings jsme zbožňovaní. A prašní gangstři, u nich jsme zavrhovaní. No vidíte to. A tady mám dalšího prašního gangstra. Náboje berem, pistoli berem a jdem. Tak, tady se nám to označí. Tak, označeno. Stanoviště hlídky na Nevadsky. A sakra. Vůdce genku šakalů. Sakra. To ani pomyslet ani nešli. Jak to, že mu tak rychle přibíjel ten život? Ah, sakra, laguje se, zase mě to seká. No, chcíp mě. Já jsem těžkej. A vím, že mám příliš vysokou zátěž. Chce to vyhodit, třeba ty dynamity. To je úplně zbytečný. No, ne. Já jsem to už asi vyhodil, co? Hodnota 25 jenom. Jo, tak to je úplně v pohodě. Nevím, jestli to bylo za jeden nebo ne, ale i tak, to nevadí. Tak, tady dále možná, já nevím, jak je to daleko. Tady ty body, dole, jo, už to mám objevený. Jo, pozor, vyschlé jezero, wow. Tady tohle bylo kdysi jezero. Za mých mladých let jsme tady se koupali. Ahoj. Haló. Pán smrt. Ale. To máme ty mravence. Ty se pamatuju ze trojky. Doufám, že to není ohnivej. Azar. Headshot. Tak ten je ale pěkně hnusnej. To, když jsem hrál Fallout 3, tak jsem se jich vždycky úplně lekl. Bleh. Tady jsem. Já jsem tady, ty jsi tam. Už mám přesně 190 kg. To není dobrý. Jo, tady se zjel závod, evidentně. Drsný. Aha. To mě zase žral malej a vůbec tomu nevěděl. Já se dávám, tyjo. Sám se opotřeboval, mě to snad něco dávalo, to ani nevím. Tak, něco drahýho, hodnota. Mravenčí maso, už budu mít moc kilo. Chci to něco vyhodit, co má malou hodnotu. Třeba tykve. Taky to má malou hodnotu. Psí maso má taky malou hodnotu. To je ze šany, z toho psa na začátku. Taky malá hodnota. Tak další. Závodní trať Ivanpah. Ty vole. Hej, tak teď nevím, jo. Mám tam skočit, co myslíte? Já se budu bát úplně. To bude pro mě jak amnézie. Uložíme si to. Uložíme, to je základ. ukládám. Tak, uloženo. Já tam nechci, já tam nepůjdu asi, fakt ne. Nezlobte se na mě, ale bojím se. Tam bude něco hnusného. Najdu tam. Ní, fakt ne. Nepřemluvíte mě. Mám to uložený, takže třeba potom tam zajdu. Jakože třeba, když mě přemluvíte pod videem, abych tam šel, tak tam půjdu, ale takhle jinak ne. Tam to vypadalo drsně a až příliš drsně. Jo, já jsem drsnej. Zase mám už jenom 1 kilo. Potom bude příliš velká zátěž. Já tady prohledávám všechny ty místa, protože potom jak se koukneme na tady tu mapu velkou, tak potom tady budeme mít prohledaných strašně moc míst. Je to achievementy, jsou všechny. Ale to nevím, jestli zvládneme projít všechny ty místa, ale hlavně potom se můžeme rychleji přesouvat mezi těma místama. Jakože potom můžeme kliknout. Kdybychom chtěli třeba zpátky do Goodsprings, což je až úplně tady, tak stačí zmáčknout tady, chceš cestovat do Goodsprings. A já bych řekl, že ano, chci, ale v tuhle chvíli nechcem a už bychom tam byli. A potom bychom se mohli dát třeba na tady tu závodní trať. Wow, tam jsou zlí. A už po mě ví, to je špatně. Ale to lama netrefí se vůbec, nemá šanci. Ty, on střelil do toho dřeva, ne? Jeden down. Tam se schováváš. Jak když on se do mě trefí a já ne? Kritický útok. Vepřové svazolemi. Ty se mě bojíš? Ty se mě bojíš. Nemáš proč. Netrefím se do tebe prostě. Máš to. Ty jsi do mě začal střílet jako první, jestli si správně pamatuju. To máš za to. A zase mám moc věcí. Ne, nebudu si. Já nevím, ono to hodně dobrý, ale. Máme to takhle. Opravíme kobojskou pistoli. Je jich tady několik, takže opravíme všechny. Jinak taková zajímavost milému dílu se váže, že vlastně těsně potom, jak jsem to dotočil, což bylo ve středu, a právě to byla první středa v měsíci, tak začaly vlastně sirény. Takže jsme měli úplně štěstí, že to tam nebylo slyšet. To bylo vychytané. Koubojská zbraně taky dobrá. Tak a tady už nic není. Pozor, nebylo tam na spaní něco? Já bych se teďka rád vyspal. Třtivá mina. Jaká to má hodnotu? Hodnota 300, to je hodně dobrý. Tady se evidentně asi nevyspím. Tak, jdeme dál. Chtělo by to se někde vyspat, ale teďka fakt není místo kde. Tady zabitej ten červ. Jo. Je to drahý, ale jo, je to jo. Žláza. Jedová žláza od škorpiona je celkem drahá, takže tu taky budu brát. Ale už by to fakt chtělo nějaký obchodník a já pro ně mám strašně moc věcí, protože já vlastně takhle nejím. Což nevím proč. Sakrát, tam někdo ťuká, nevím jestli to budete slyšet, to ťukání, já doufám, že ne. A jestli to budete slyšet, tak doufám, že fakt jenom malinko. Tak třetí pohled, první pohled, třetí pohled, první pohled. A to už jsme podle mě tady na tomhle místě, kde jsme měli kam jsme měli dojít. Video podle mých výpočtů na stopkách má asi teďka 20 minut skoro. Bude mít za chvilenku. Tady jsem správně. Tady jsou ti býci a já mám na sobě taky to býka, ne? Já mám medvěda. Tak se převlečím radši. Převlečím se do kombinace valutu. Protože ten nebo myslím, že vítaný úplně všude. Jo no, ještě jsem se převlíkl. Tohle je prašný gangster. Ať si to úplně seká, ale úplně nehorázně. Sakra. Co to sakra? A on není prašný gangster, jen tak vypadá. Tak, já nám zkontroluji, jestli vůbec na euro hávám, dobrý. Tak, došli jsme do města, kde jsme měli vlastně být. Oh. To stejný. Tak to je drsný, jak jsou tady ukřižovaní. Oh, tady ty hlavy taky drsný. Pěkný, no. Já mám jít ještě dál, nebo? Ještě do dalšího města? Jo, mám. Ale já se tady někde asi zkusím někde vyspat, protože spánek je potřeba a já teda už fakt ten spánek potřebuji. Tak, tady jsou nějací lidi. Don't worry. I won't have you lashed to a cross like the rest of these degenerates. It's useful that you happen by. I want you to witness the fate of the town of Nipton, to memorize every detail. I want you to teach everyone you meet the... Then I... S těma jsem se teďka, mohl jsem možná dát, kdybych řekl, že to je neodpustitelný, tak bych možná šel proti ním, ale to jsem se opravdu bál, že by mě zastřelili. Bylo jich tady příliš mnoho. Já jsem to slyšel. Já jsem tady vkročil, jsem do té budovy jenom kvůli tomu, abych se vyspal. Jsou všichni povraždění. Legie vypadá, že teda bude to zlá. Pěkně zlá. Nelítostná a zlá. Proč jsi po mně, ty vole? Legionářský pře, ty snajde, vole. Já za to nemůžu. On na mě zaútočil. Další takovej. Ty vole, kolik jich tady je, sakra. Už to nechte. Zbytečně chcípnete. Postel, hledám postel, radioaktivní šváb. Postel. Tyjo, ty jsou drsní, ti legionářští přijal. Tak je pustí, aby se vypořádali se všemi živými. Tyjo, jak zabil úplně na posteli. Au. Jo. Dokonce přišel o hlavu. jdu do dalšího patra. Montážní patro. Ale jo, jdu tam. Nevím, co tady na mě bude čekat, ale... Každopádně další psy, jak uvidíme. Teď vždycky úplně malinko jim zbyde. Hrozný ty vole, já už mám malinko života. Tak já si asi něco dám. Tak, hodím si jeden s tím pak do té nohy minimálně, znamenina. Asi hrudi. A tady dáme pomoc a něco si sníme. A pozor, tady z mravenčího masa byly radioaktivita. No, to mě moc nepřidává, ale... No, skoro vůbec bych řekl. Nevadí. Ty vole, tak kde tady spí? Tady je radnice, ale tady byly evidentně soud. Ty jo, tak to je hustý. To je hustý tady. Ti jsou legionáři, teda ti se mi nelíbí. Teda jako líbí ty... Au. Jsem se lekl, ty vole. Au. Mám zlomený obě nohy. Co to bylo? To bylo asi... To byla asi bomba, no. Tady nic nebude, tyjo. A jdu tam, třeba tam bude trezor. Sakra, teď jsem se lekl, jak jsem vybouchl. Je tu někdo? Haló, haló. Nikoho tady nevidím. No, zračné lepidlo. Nepotřebuji. Jaký trezor by to chtělo? A major. Majore, vy tady nemáte postel. Když si tam mám, chce spát. Oh, laserová pistole, zbraní zítřka. Náboje do laserové pistole, lístky do loterie. Nevím, k čemu mě budou, ale vezmu si je. Tak. Mainframeu, útěk z vězení. To nedokázal opravdu toho stranu a často živnosti. Tak. O, Nuka Cola Victory. Tu neznám. 10 mm ráže. Používám 9 mm. To jak to, že unesu teďka víc, to je divný. Nedostal jsem nový level. Každopádně máme laserové zbraně, což je dobrý. Dokonce si myslím, že už máme některé i dvě, takže si Zase opravíme některé zbraně. Ano. Laserová pistole. Laserová puška taky ustá. Jo, 9. Ah. Zase to se strašně seká. Sakra. Tak. Opravím tuhle zbraň a končím, protože to se teďka zase strašně začalo sekat. Stejnak to už má půl hodiny. Takže... takže tak, tyjo. Tak, konečně se zase neseká. Na chvílenku aspoň. Ale už na to kašlu. Už vám na to kašlu. Vedno nás byli. Žádný trezor tady neměl. Pan major. Tak, já rychle teďka vyjdu ven. Úplně ven. A rozloučím se s váma, protože už zase to je celkem dlouhý. Doufám, že po mě nepůjdou ti legionáři. To by nebylo dobrý. Zabil jsem jim tady asi tak 10 psů, takže bych se nedivil. Tak, zatím tady nikdo není. Tak, tady uděláme nějakou hezkou fotečku. Takovou. Ne, tady s těma hlavama bude hezčí. Takže... šup, ne, počkejte. Takhle. Takhle. A pokud se vám tady tohle video líbilo, nezapomeňte na like, odběr a nějaký ten koment. Pokud se vám tohle video líbilo natolik, tak jakože dáváte to like a takový, tak to někam klidně nasdílejte. Já budu za každý nový koment, odběr, like rád. A uvidíme se zase příště. Tak se tím mějte. Čau. A nezapomeňte mě lajknout Facebook stránku, ještě dodám. Mějte se. Čau.